Prostě že taky něco inteligentního. Je na cestě. Fakt je na cestě. A taky ho zabiju, za to, že přijde pozdě. Ještě má dvě minuty. Ne, co? Jako, to je hezký úvod pečené kachně. Řekl jsem mu ve 40, že tady bude. A když nepřijde? Přijde. Sadíme. Hraje to. Kačko, co je? Tě bolí oči, viď? To se zjišťuje, na kameře neviděla. Tady jsou nějací mladí fandové. Tondo, odkud přišli ti dva chlapeci? To jsou jako bráchové, viď? A ty kačka mají jako co? Jako nějaký hezký značkový? Nechom... Ne, nepletou se, musí si je plet, počkej, ne, vše 4 Tonda, ty máš taky něco, 9 Ondra, to si nemůžou plíct, tatínek má třetím pěkně dáme. Tatínek nemá nic samozřejmě. Dobrý. Jako vážně, to si nemusel udělat. Moc pěkný, moc pěkný, ale to co fotku ještě, a fotka bude později, mám to vatu. Dobře. Musel jsem udělat. Jo, tady bych chtěla něco pozornit. Tady. Lucinko, vůbec se hezky do kamery. Lucinko, tady jsem. Jak se jmenuješ, kolik ti je let a co bys chtěla? Jmenuji se Lucie Reverová, je mi 13 let. A chtěla bych umět hrát dobře pím stolní tenis. To jsi tady správně. To si tu pana, musím říct, ano. Pana Bohu, kolik jsi za to dostala od kluku, že jsi takovou větu řekla. Pak se dohodneme, víte. Nebo tě ještě, tak se nevím. Jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. Třeba fotografa. Víte fotky někdo? Jestli teda můžu prozradit něco, tak Lucka studuje fotografickou školu. Je velmi nadaná. A až vidíte fotky od Lucie, tak se na to pocení vyprnete a už nikdy. Lucko, tam leží foťák a ti vytáhnu blesk. Já musím mít kamerku. Lucko, máš to. Bude fotit skupiny, chceš pro? Ne, ona chodí na nějaké poušky. Ve 13. Jasně, no, já jsem normálně inteligentní. Je to divný, je to blondýna, ale je abnormálně inteligentní. Já jsem si vůbec ani nevšiml, ale foták leží tamhle, vlastně dohodneme. Takže můžem? Můžu vás poprosit o chvilku strpení? Už trpíme dlouho. Radku, chviličku, ještě chvilku. Každoročně se tady přiblížil část úterka našeho Kachna Cupu. Souboj o kachničku dvou družstev, kteří byli vybráni. Jsou to zástupci všech skupin, jak z jedničky, z dvojky, tak i z trojky. Každý trenér si teda trošku přihrál polívčičku. Dvě družstva, budeme hrát na 3 vítězné sety z 5 možných. Začneme 4 a já představím naše družstva. První družstvo, které si nastoupí po mé pravé straně, která je tady. David Záruba. Jojojoj. Je to tady, jo? Už teď, dneska. Lukáš Konár. Další dobré, ano, ano, ano. Marek Košťál. Marek, vrátku klid. Pražák Štěpán. Ovšem, i tento dokonce. O trénink se schovává, ale hraje dobře, evidentně. A Kateřina Pražáková! Ne. Ano. Představil jsem mužstvo první. Jdeme na druhý. Po mé levé straně Jakub Tázler. Dobře. Pavel Šporánc. Jiří Šubík, je tady, Roman Pacourek, ovšem taky ne, no konečně, Roman čau. A Lucie Pražáková, taky,
Čtyřhru začneme na tomto stole s číslem 9. Výborně. Ke mně, všichni ke mně, zprava i zleva. My taky. Zatím, ne? Ještě 0-0. Servis. Pražák, Pražáková. Nevadí, to by šlo. 1-0. Dobrý. Ne, 1-0! 2-0. Servis. Dva jedna. Tři jedna. 4-1. 5-1. 7-4. 8-4. 8-5. Podám já, ne. Těžká dřina kameramana. 10-8. 10-9. Kamerou přišli mezi publikum samozřejmě, protože bez publika by takový turnaj neměl žádný smysl. A tady se ptáme mladých frekventantů, žáčků,
učedníků. Odkud jste kluci, kde máte tátu? Vedle nás. Je, přiznali tě, to bude čokoláda, je to dobrý člověče. Tačku máme vedle nás. Kluci, komu fandíte? Tomu, co vyhraje. Ten, co vyhraje? Tobě fandím. A děkuju ti, no, já dneska nehraju, já jsem rád, že to vůbec chodím. Každopádně hrajou tam vždycky dvě holky a dva kluci, že jo? A který ten tým se vám jako líbí vizuálně líp, kluci? No, tamhle ti, ta červeno-fialový, anebo ti modro-fialový tam? Žádný, viď, jo, to jsou malý asi. A tatínkovi, který tým se líbí víc? No přece jeho. Přece můj tým. Tak, to znamená Ondra a Tonda. 64 a 9. Já si myslím, že to dopadne dneska. A že počkáme, tu kachničku dneska vyhraje a sní samozřejmě. No, já nechci kachnu. Kachnu nechceš? Já pak zajímám. O co měli hrát teda? O něco lepšího, chutnější, o čokoládu asi ne. O dorta, o dorta. O steak se bude hrát zítra, bude to bez boje. Hraje si táta teda. Zítra vyhrajem určitě. Jíjáme, já se tak těším, bude steak. Taky vyhraje steak. Tak to je úžasný. Ty taky. Já si sedím na místě, co mluvím, ale já se půjdu ještě poptat tady kolem, tady. Jak se jim tady líbí, tak já se ještě vrátím, jo, určitě. A proč? No, proč tady hrozí moc lidí, podívej, tady nejste sami totiž. Tebe baví kamerová. Vůbec ne právě, je to různá dřina. Ne, od Tondy, ne, nedostávám. A koho? Od nikoho. Promiňte, vidíte? Jsou to rozblesení u čipsy, že jo? Ty máš, já opravím trochu. 11.8. Ostrej servis. Tak, Anet, ty jsi přikl na začátku. Co říkáš té divoké hře, která tam probíhá v tom stole? Začíná se to rozjíždět, řekla. Rozjíždět? A přeješ nějakou vítězství, nebo už vítězství jistý si myslíš? Tak jsme na Akademii pana Borůvky, a nevím, jestli ta kachna letos se domluvená nebo není. Když tak, kdyby tady byl on, tak se ho zeptáme samozřejmě, že možná přijde, uvidíme. Pozor, on tu dokonce sedí. No právě, tady kousek. Kubo, prosím tě, řediteli, ta kachna jako domluvená, jako že to vyhrajou modří, nebo jako, jak to je vlastně tady? Musí jako to fakt bojovat tady ty lidi? Kachna domluvená není, ale samozřejmě vedoucí z ní určitě vždycky něco bude mít. Vedoucí jako kempu, nebo tady? No, nemyslím bráchu, jako tady ty akce, ale myslím vedoucího kempu. To zní dobře, čili není tracený nikdo, kdo se vlastně zúčastní. Přesně tak. Ani podnik vlastně nemá červená čísla. Je to všechno přesně zrežívané tak, jak má. To perfektní. A tady vyhraje samozřejmě lepší. Perfektní. A já už to teda vím, ale poptáme si tady diváku, co tento záznam vidí. Na konci záznamu vám řekneme, proč má tady pan ředitel na sobě číslo 44. Ježiši Kriste, pane. Zatím ani muk. No, tak jasný, že je to tak. Tak, já tady jsem vedle jednoho mladého muže, který evidentně angažovaný v tomto turnaji. Vedlo tě sem, co? To, že máš hlad, nebo že to jsou pěkný holky, nebo já nevím. Pořádně potrénovat na nastávající sezónu, začít nějakou přípravu letní, po perfektní nějaké pauze teďko. S tím, že to tady vedeno jako kvalitní trénink. Kvalitní trénink, šéfe. Kvalitní trénink, promiň, kvalitní zázemí. Kvalitní zázemí, říkal. Jo, to dobře. Člověče, dobrý. Ty máš slíbenou kus kachny, jasně, nebo nemáš? To nejistý, no, tak bojovat se bude. Děkuji moc. To je tvůj tiskový mluvčí nový tohleto. Myslíš? Ten ví, co říká a ví, co mu chutná. Pojďme. Bezespor. Je to rozumný, nadějnej kluk určitě. Bezesporu, ano. Dobrý. S kým, že to hraješ ještě? Tady s Lukášem Tonarem. Tam jsme na spoluhráče. Jo. No a ambice, jaké máš ambice? To máte ambice, už jste nějak probíhali nějak, jak to dopadne, nebo je jako na blind, na výsledek, prostě dáte to všechno úplně. Já si myslím, že se tady všichni do jednoho snažíme určitě tu kachnu nějak udovat.
Já tě viděl o tréninku a myslím si, že máš pravdu, že naplno makáš a běháš a že ten míček nějaký páce sedne určitě. No, kamera by u toho neboj, budem to pozorovat, rozhodně. Tak jo, tak díky, díky za rozhovor. Šéfe, tady je jeden lepší člověk než druhý na tom turnusu. Jo, souhlasím. To muselo být výběrové řízení na účastník, nebo jak se to nebylo to úplně jednoduché, vybrat, ale myslím si, že jsme vybrali opravdu jenom ty nejlepší. Pak se to i vrací, že opravdu ti frekventanti zde popravdě ten tábor oceňují a zjišťují skutečné kvality. Ano. Úplně upřímné názory podávají v podstatě. Přesně jak říkal David, všichni tomu dávají maximum. Máme tu i pár slyšných děv. Určitě jsou tady. Ale s maminkama bohužel. Vypadá to, že asi... Jak jako bohužel? Já jsem si vás spletl, že vy jste ta dcera právě. A já jsem myslel, že tady právě ta maminka. Já jsem ji neviděl do obličeje, víte. Ale už vidím a ne, to maminka nebude ještě tohle stát. Tam se asi taky hraje nějaký mač, že jo? Tak já to půjdu. Určitě tam... Myslím, že... Konečně vidím na ten mač. Neviděl jsem, ale už to je dobrý. Ti proběhnu. Pojď, vlastně. No, já si tam nějaká mačovka, to je pravda, no, vzadu. Ahoj Oli, ahoj. Ahoj Lako. Jen projdu. Jo, jasně. Na tomto turnaji je i Olisa Stachová. Ano. Trenérka z první skupiny. Ano. Dneska překvapivě nehraje, ačkoliv postavičko by zapadla si myslím, mezi ty mladší bez zesporu určitě. Rozhodně. Rozhodně. Já musím připomenout, že k popularitě Oli na tomto kempu a turnusu přispěl i včerejší promítání archivního materiálu Stará 2014, kde Oli hraje jednu ze zásadních úplně rolí. Jednak to tam kráší a jde tam poráží Martina Jahodu, který se málem záhy utopil v bazénu. Zřejmě z toho důvodu. Vypadá to úplně, vypadá to, že to asi bylo ono, si myslím. Děkuji moc krát, moc mě těší, teda ta popularita. A poslední otázka, typuješ nějakého vítěze? Určitě ano. Já musím říct, že všichni se zlepšili, dokonce i Roman se zlepšil. Ne, že všichni se zlepšili a jako dle mě tato čtehra je absolutně vyrovnána. Nejsem schopna chytnout vítěze. Čili vydržíme, počkáme si, byla by škoda jít domů, si myslím, případně předčasně ukončit kemp pana Borůvky, toho Bohdá nebude, tak jo, dobře, nikdy. Děkuji. Pokračuj. Ano, děkuji. Osm, čtyři. Dobře, publikum, dobře. Poslední set. Poraďte se. Pořád stejný. Servis, poslední set. Super, Luci, krásně. Přesně vidíš, jak to držíš. Super. Jedna oba. Dvakrát jsem pěkně.
Pražáková Kateřina. Máš tu faninky? Ano. To jsou oni. A ta holčička se... To je Oli, promiň, já myslím. Ne. Píše SMS. Píšu mají. Kluci taky fandí, Tom, dodíval jsem se. Fandíte? No, já. Já jedná fašku, kluci a druhý teska. Strhující, že? Ano. Není vítězů, není poražený. Jsou pouze zdraví lidé. Tak to má být. Já jsem fandila tím druhým. Tím druhým. Nebude to být nějaký vliv na vztah nebo na ne, financování domácnosti? Ne. To bylo krásný zážitek de facto, to je hezké. Když po nic nejde, to je bez super. Můžu se podívat? Asi ne. Ne. Tam by byla hezká fotka, ta Elenka. Jdu tam. Kamera mám, zeptaj. Zrovna to hledám, člověče. To podržím, ukaž to. Já mu to podržím, děkuji. Lučku, nefotíš náhodou? Nefotíš? Škoda, potřebuji fotit. Tak já jdu teda fotit, no. Soukromně nebo můžu točit? Kotněte tam na slečnu, jak regeneruje své tělo. Ale úplně stejný nápad má tady. Ano, my ženy máme stejný nápad. Jste nějaký siamský nevlastní sestry. Ano, absolutně, jsme si podobní velmi. Ano. Kde se strostlí? Kde se strostlí? Nejsme strostlí. My jsme byli rozděleni, ano, ale... Jdeme fotit. Ale ženy mají stejné nápady většinou a všímají si detailu. Což má fotera, ty bys mohl vidět. Oli, děkuji za upozornění. A neseděla jsi předtím vpravo? Neseděla. Já jsem vám deja vu. Ne. Ne, neseděla. Seděla jsem pořád tady. Tak jo, tak já jdu teda fotit. Tam rla je. A jít tam zpátky pošlu. Kudě Kamala. Kdyby neseděla přesně tak, ano. Řekni, že to je pokyn trenera. Jdu na to. Nevadí. Thank you.
Ačkoliv se neúčastní turnaje o kachničku, tak pan šéf Tony Bulk je také přítomen. Vybral si stůl v rohu, kde prezentuje svoji hru, nabitou léta z dřiny zkušeností a praxe. A vybral si k tomu také těžké soupeře, konkrétně přítelkyni Janu. Nervozněl z té kamery. To jsou ta média, pane Tony Bulk. Nevadí, to nastříhneme určitě, jak se znám. 7-1. 1 to bylo úžasný. Prostě, proč tu akademii předával, já nechápu. Úžasný prostě. Čau, na to, že má jinou pálku, tak jenom 2-1. No, už by to bylo 3-0 pro soupeře. Možná, na 6 tisíc zlomil dneska, na stejném stole, pozor, to je tradiční tohle stole. Počkej, jsem si pinkáme. Jsme svědky toho, jak Radek Košál nemá na boty. To je neuvěřitelná scéna. Ne, že nemám na boty, ale... Skutečně to jsme netušili, že to se musíme u pana ředitele přimluvit. Radku, ne, tak už... jo, to nejsou tvoje, viď? No nevadí. Ne, pořádku. Půjče. Tak jo, já jdu za Kubou říct mu, ať ti půjčí boty, protože také to dál nejde. Ne, půjčí, koupí. Nemůžu hrát v kaky pantoflích, jo, to je tak dosprchná zahrku. Tak jo, Radku, tak ahoj, ahoj, já se jdu, čau. Já vole. Hezký, pěkně. Děkujeme.
Ty mladí, to svrte pěkně, co? Jako my první na termín. Takže tu vyšší výstav je 1-3, nebo 3-1 pro družstvo B. A poslední tři zápasy. Na devítku Tonar Lukáš, Sázle Jakub. Na trojku David Záruba, Jirka Šubík. A na čtyřku Marek Pošťal a Pavel Šmorán. To vůbec nebyl špatný výkon. Dobrá technika, jsem tam se něco povedlo, technicky to vypadalo dobře. Myslíš si, že je to tím, že jsi už druhý den na kempu pana Borůvky? Nebo to máš vrozené? Určitě, neuvěřitelné. 100%. A když jsi přijel, uměl jsi něco? Aspoň něco? Vůbec jsi neuměl? Čili včera jsi neuměl ještě vůbec nic a dneska už jsi vyhrál skoro kachnu. To je neuvěřitelné. To až uvidí Kuba, tak ten bude koukat teda. Možná, aby to radši neviděl, ale necháme to tam. Já si myslím, že pravda musí být najevo, že samozřejmě. Upřímná slova mladého sportovce. Děkuji ti moc. Kuba také děkuje určitě, no, zajímavé. Tak jo, jen tak dál, jen tak dál. Středa, čtvrtek, pátek, ještě 3 dny. Thank you.
Nesmím zkazit. Teď ne. Je tu průvan, víte, paní. Radí, oni počkají. Já jsem to viděl, ale to asi nemůžu nikomu říct, viď? Že jsi našel míček a vzal si ho, no to nevadí, no. Mně se taky líbí, tak se ho nechaj, já jsem nic neviděl. Tak, tady je důkaz toho, že se jedná o úplně jiný míček, takže je tvůj. Thank you.
Thank you.
Znamení, Honzo. Je to z hliníku, tak už si v penále. Taky si už vypadáš tak starý, že vidíš. No, já si ne. Já je kucit, Martin, pojďte, to je ale první řík. Čoblo. Užblo. Ukaž to ještě jednou. Čoblo. Čoblo. To je. Ve smyslu je kamera. První čoblok a další na řadu. Jasně. Tak bez toho ukážu, že Dívej se tráva, dívej se hladká, úplně. Máš si prosím tě jenom soukromý dotaz. Ty nemáš rád tatarku? Jo, mám rád tatarku. Máš, tak ty nemáš. Pavelí nemá rád tatarku? On nemá rád tatarku, akorát nemá rád kuponu mrtku. To jsem Tomáš na tebe nevěděl, tak já jdu. Já taky nejím do tarku. Taky jako, ne, jo? Taky ne. Safra. Tohle to nepoužiju. Budu jít tady jíš na tarku? Já jí trošku jím. Kdo to viděl? A já jí trošku jím. Nejsou vět hodiny. Ale to potom už nějak vědě mám být. Ale loni byly. Tady to je vejš, než tam to strany. Počkej, jak to udělá jako jich pojmu. Já nevím. To se zeptejte spíš dál. Spíš dál, my to vidíme jako... To nevidíme dobře. Zeptejte se spíš tam to by museli stát a popojit, to nejde. Ale to No, je tady to je níž. Tak přeci jen. Jdeš tu pápu pohřbít, nebo kam jsi, do vitrínky? Do vitrínky. Už mám připravenou. Zarámovat. Jo, aspoň tak. Už jsem myslel řediteli, že půjde příkladem. Teď je to akorát. Tyka myslel, že už je konec. To vychladne. To je jenom půlka kachny, ne? A druhý na příští týden. Hele, nějakou účtu pro mě. Ještě hraju. Ale bych hlavně poslední zápas první vize, to mi takhle rozhodnul. Takže to rozhodnul. To je úplně jedno. To je úplně jedno. Jo, ano, máš pravdu. To je úplně jedno. Kolik to mají, nevíš? 2-1.
Kubiku, co je na tom pravda, že když jsi vyhlásil turnaj o pečenou kachnu, tak v okolí přestal šikat pes? Kluci uvidějí, jo. Tak je to až to otevřou. Trošku šlachovitější, jo. Jo. Ale, to ale, tak, čili běhala dlouho a rychle. Ale chutná dobře. Chutná dobře, tak já vlastně mám káte. Jo. Čili dvě čelisti, obě zubatý, kachna. Prostě tak, jo. Otázka, jestli to není ten kouk, co tě vždycky budil, jak si říkal. Je pravda, že dneska jsem teda za chrup, to znamená, že možná... Ale ani pes neštěkal, to taky pravda. Na Siri jsme neviděli, že jo, takže chrápal. Ne, na psa malej pekáč, ale že jo. To zkresluje, zelení. Napsal to rozhodně malý pekáč, ale on to jako nebo žádný typ. Jako, to byl prostě to, jo. Jo, no. Pes pustí nějaký ten tuk, ten pyrů. Vývar, ano, vývar. Pak se tam vejde, že jo? Asi jo, to by se Přátelé, kamarádi, máme výsledky. Musím říci, že zápasy byly napínavý, spoustu obratů, bylo to velmi dobře nalosováno, bylo to vyrovnaný. Ale celkovým výsledkem vyhrálo družstvo B, tedy Tázer, Jakub, Čvoran, Pavel, Šubík, Jirka, Pacourek, Roman a Pražáková Lucie. Pojďte! Vyhráli 6-1. Jakube, jako ředitel, pojďte přidat kartičku. Ne, to ty seš vedoucí. Skáčka. Pojďte si paní. Pane kolego, ve mě zblízka. Pojď sem za ním. Úplně drze. Já to budu umět. Je to vaše, vypojďte se s ní. A pak jim můžete si dělat. Gratuluju. Velmi dobrá práce, výborně, gratuluju, gratuluju. Dobře jste nalosoval, jak jsi říkal, výborně. Lukáši, pojďte si k ním, na fotě, ten plek trošku. Máte vůbec radost? Pojďte sem, pojďte sem takhle, prosím pěkně. Běžte tak papovi, on si vás vyfotí, vyspovídá. Pojďte se, úsměv. Nechceš to říct, Káťo, místo mě? Ne, dobrý. Píšeš historii. Dobrý. Trému trošku. Úsměv, radujeme se. 3-2-1. Teď vás čeká se ještě já. Ještě já se s tím vypadám. A vás tady připravení, máme raz, dva, tři, dobré. Kameramanské, dobrý, kachničku máš? Jo. A ty krásný obličeje ještě mladý. Za 20 let budou koukat, tak byly krásně mladý všichni a pružní. Další pozvám asi soupoře. Mladý a pružní, ne, já asi ne. Můžete dát rozhovor klidně. Jdeme rozhovor, počkej. Dobrý. Prvním děkuju ti moc. My jsme chtěli ještě pozvat teda to druhé družstvo, aby nám pomohlo s tou kaktičkou. Takže nechoďte se sprchovat, jdeme rovnou jíst. Výdelně samozřejmě. Lukáš už měl strach, že to rozbalíme tady na stole. A pak zasneme. Tady si to pukejte, až vám to nevystydne ještě. Beru. Naklusejte do... A voní to hezky. Kluci, dobrá hra, mládí vpřed, a blaho přejeme. Ještě se. Já vám říkám, nepouštějte mě k si. Ty ručuš, ty víš, do jakého družstva se dá prvzat.
si umí vybrat každý rok. Ale nemusíš umět dát pivo. Stačí být ve správný pora a být na té správné straně. Však v životě. Ty musí být člověk na správné straně. Že jo? Tak si mě vem sebou.